proč se z vás mě stala chůvou? Děti jsou prostě tak mrostomilé. A proč teda nemáš vlastní? Nějak to nevyšlo. Ty jsi neplodná? Za to nemůžeš. Prostě tě nikdo nechtěl vojet. Phoenix Distribution uvádí. To byla čtvrtá chůva za 3 měsíce. Zaměstnávám jenom ty nejlepší. Stejně nikoho nenajdeš. Ale najdu. Ale ne. Ale jo. Ale ne. Ale ne. Už roky, ale nikdy tu není. To není pravda. Ale je, nikdy nemáš čas. My nejsme žádná rodina. Můžeme už konečně dostavět ten debilní vor? Ten kluk je ale hnusný. To je moje dcera. Promiňte, Vinny, omluv se jejímu tátovi. Já jsem její matka, ty demente. Vítej v pekle, Glume.